Zdar lidi, vítáme vás u dalšího pranku. Tady máme banána. Čau. Klobásu. Čau. A vítáme vás u dalšího dílu a Magorka točí. Magorka CV točí. Takže v dnešním videu dáme prank. Zavoláme na neznámé číslo. To máme možná připravený. Pokud se ten týpek dotyčný zvedne. Okay, takže tohle zopakujeme. Klobása, Nevíte, Magorec, teda nevíte, Magor to, prostě. A ten poslední, to je náš nový host, Banán. To je ta Klárka. Takže Oni mluvili Klárka, Roman, to počkej, já video je zavolám tomu vymazaný. týpkovi zase zpátky. A Žaneta. Dělí dospělýho úplně. Takže ty. Dobrý. Můžete vystřihnout? Můžete vystřihnout. Nemůžu, ne, je to přiblížený. Pojď se podívat. Pojď se podívat. Takhle to bude líbit. Takže Nezvedá. smula. Smula nám Musíme přeje. druhý číslo. Druhý číslo. Pokus číslo 2. Je prostě. Tady vám ukážu. Se strapná klobásu. Na babet. Dobrý den. Dobrý den, já jsem už před vaším... Prosím! Dobrý den, já vám volám kvůli tomu, že už jsme před vaším barákem a máme to zboží. To jste si objednal včera. Tady mám napsáno Praha 4. Pardon, tak to bude asi omyl, protože jsme si spletli nějakého šulina, pardon. Nashledanou. Takže z tohohle videa je to všechno. Doufám, že tam dáte nějaký ten like, komentář a nějaký ten odběr. A čau. Čau. Čau.